Teď až tam. Okay. All right, I come tomorrow. Yeah. All right, come on. I come tomorrow morning. I come 9 o'clock. Dobrý už, člověče. Ale ona přijde. Víš, co vzal? Nemůžeš až tak suchá být. Ne, ty až zítra můžeš. Dneska ne, Světlano. No jasný. Jak můžou dneska na chlapi? A jak? No ne? A jde do roboty. No. A jutro bude se spát a jak bude? Ty jutro už jdeš do roboty? Oh my god, oni mají tady Malibu. A co ty robíš? Nic dala? No tak kde? Tam u něj, ne? To. Já mám fotky. Tylo, ty jsou sladký, ne? No, jak si tu Malibu mi dej. Tak dneska jí chlapi, to je pravda. Zítra on chodí do roboty, tak